Savana pastevci, v dnešním díle by se vám rád ukázal jednu takovou specialitku z Red Poweru. 2 pre-release 5 B2. Takhle složitě se to jmenuje. Zároveň zkoušel jsem si trošku pohrát s mikrofonem, teda ne, že bych měl nějaký nový mikrofon, mám pořád stereofonní stereopole, prostě tady nahrávací v notebooku, ale nahrávám přes Audacity, tak snad to bude k něčemu dobrý. Tak, na co tady koukáme? Tohle to jsou rámy, framy, novinka v Red Poweru 2.5, pre-release 5C. Tohle pod tím, to je motor, který ty framy, ty rámy umí posouvat, a tohle je takový jednoduchý switch. Tak tady vidíte, jak to funguje. Když to prostě dostane impuls, tak to posune. Takovýhle rám. No, k čemu se dá použít? Tady může být až 1000 kostek a všech těch 1000 kostek, tenhle vlastně jeden motůrek umí posunout. Neumí to teda zadarmo. Potřebuje k tomu nějakou šťávu. Šťáva je tady v battery boxu. Red Power umí v tuhle chvíli jenom solární panely. Takže musíte mít nějaký solární panely, aby to fungovalo. No. A nebo kreativní režim a nacpat si tam baterky. Co my s tím uděláme? My si vyzkoušíme takový samohybný stroj. Uděláme to takhle. Dáme si tady kostičku, aby nám to hezky drželo. Teď si tady dáme takhle dvě řady rámů, jedna řada a druhá řada. Teďko na to si dám ještě jednu řadu. Takhle, takhle a takhle a takhle. Tak, no. Idea je, že tady bude jeden motor. Motor je tohle. Šup jsem s tím. Tady vidíme šipku. Vidíte ji? Vidíte ji dobře. Tak, já ho ještě dám pryč. Ta šipka znamená, že on bude posouvat ten spodní frame. A pak se musí posunout ten horní. Tak, proč jsem ho ještě zrušil? No, protože on, aby ho mohl posunout, tak tam vlastně asi nic nepotřebuje, to by mohlo být v pořádku. Ale budeme potom potřebovat udělat tady tohlesto. Vysvětlím za chviličku. Jen co se mi podaří, to tady takhle nasadit. Tak. No, super. Takže dáme se motor, ještě si tady uděláme nějaký rámo, nebo něco takového. Tak, motor je správně zorientován. Potom tady nasadíme druhý motor, ale tady jsme potřebovali dát z druhé strany, to znamená takhle. Teď je obráceně, takže vezmeme šroubovák, otočíme ho, sonický šroubovák. Takže jeden motor posouvá ten udělá bzzz a posune to o jedna. Tenhle udělá bzzz a posune ten vršek o jedna. Teď by nám to mělo hezky fungovat. Teď potřebujeme ještě dát nějaký impuls, to znamená, jak to tady bude s tím impulzem? My si dáme takovýhle panel. Jo? Musíte použít panel, protože když chcete dát něco na ten frame, tak ono to tam nedrží. Drží to jenom na panelu anebo na coveru. Když tam ale dáte cover, jak vypadá cover?
100. Zajímavý, někdy mám tohle a někdy tohle nemám. Jo. Já vám to ukážu. Tady si dáme totiž baterku. Tady. Tak na té baterce. Takže, tohle je panel a tohle je cover. Ten cover je tenčí, ale ten cover neudrží tenhle ten přepínač na tom. On tam takhle sice se chytne, ale jakmile se s tím posune, tak ten přepínač tam nedrží dost pevně a spadne. Takže by se nám to rozbilo. Ten přepínač si přepneme, tohle je normální páčka. Akorát, že je taková prostě hezčí. No. Tak, teď to máme vypnutý zatím. Proč to máme vypnutý? Jinou proto, protože zatím zahodil, zatím to nepotřebuje. Tak, sem dáme, to si ukážeme za chvilku. Čili, teď by se nám to mohlo skoro už posunout, že jo? Ale neposune se to, protože nemáme baterku. Baterka je tahle ta druhá. Tohle je stack 64 baterek, to nechceme. Tohle je normální baterka. A dáme si tam ještě jednu, Šup. A vidíte, jak se vyprázdnila. Dobrá. Takže baterku, tady vidíte dokonce stav energie. Baterka tam je. Já když teď zapnu ten lever, tak nám to skutečně ujede tak, jak chceme. Ale ještě chceme, aby se nám posunul i ten druhý. Proto tady mám přichystaný tohle udělátko. Tady dám ten panel ze spoda. Proč tam dám ze spoda? Jinu, to je jednoduchý. Protože na tyhle panely ze spoda jde dávat tenhle přepínač. Jo. A mimochodem, od posledního snapshotu, teďkon 2012V24A, jdu takhle ze spoda dávat i normální přepínače. Teď ho máme špatně zorientovaný, spravím to tímhle sonickým šroubovákem, zapneme. A samochodka, samohybka už funguje. Dokonce tady za sebou táhne tu kostku, tak to dáme pryč. Jo? Proč to takhle funguje? Jak to, že dostává impulzy, když je ta páka furt zapnutá? No protože když si všimnete, teď zkusím kousek popoběhnout, aby jsem byl přední, tak ona vždycky vlastně ztratí spojení s tím motorem a zase získá. A ten, pro ten motor je to vlastně impuls. Teď dostane impuls, ztratí impuls, dostane impuls, ztratí impuls. Jo, takže vlastně tímhle s tím jsme vyrobili generátor střídavých impulzů, nebo generátor impulzů. Tak a takhle nám to pojede tak dlouho, dokud to někde zastaví. Já to zkusím nastavit. Pojď sem. Tak, zastaveno. No, a teď si představíte, že byste tady před to zasto dali breakery. Víte, co je breaker? Kdo neví, co je breaker, ať zvedne ruku. Breaker. To je tohle. Vypadá to strašně. Breaker je takováhle věc. Breaker, když dostane impuls, tak rozbije to, co má před sebou. Jo? A vyhodí to. A já to zkusím tady takhle nademonstrovat, jestli se mi to podaří. Dáme před breaker dáme frame, tady. Jo, a už to rozbil. Dáme tam motor.
pošle mu signál a už to se rozbil a někam to tady vyhodil. Takže breaker prostě, jo, tady to hodil za sebe. Čili pokud si takhle dáte do čela spoustu breakerů, máte krásný razicí štít, který můžete načasovat, buď toho posouvat automaticky, anebo s nějakým časem. A můžete si krásně udělat tunelovací stroj, který budete mít čistě jenom ze součástek Red Poweru a bude to krásně fungovat. No, tak. Pro dnešek to je všechno. A zase u nějakého dalšího videa Sava na pastevci.